Zdravím z přírody. Mám tady dneska nožejky zase po další době, co jsem dostal jako dárek od kamaráda. Mám dva, dostal jsem k narozeninám k svátku, ještě jsem je nepředstavoval. A ten první nožík je od firmy Hele. Já jsem říkal přednedávnem, že nevím, jestli to je díky tomu koronaviru nebo prostě nějakým obchodním dalším věcem, že ty nože, některý skandinávský k nám už moc nechodí nebo zatím nechodí a jednalo se třeba o tu firmu Hele. A tak jsem dostal nůž, který ještě nemám. Je to nůž, který se jmenuje Brakar, je to od firmy Hele norský. Je to ocel, jelikož je to dárek, tak já nepitvám úplně všechno. Vím, že to je sendvičová ocel, to, co Hele dělá běžně. Tady je logo firmy a nápis, název toho nože teda. Čepel má 12,5 cm a ručka má 12 cm. Je to nějaký asi palisandr a fíbr a bříza. Vypadá to nějaký, nevím. Prostě dárky nepitvám, jo. Dárky nepitvám a tuto jsem změřil. Ani jsem ho nevážil, to není podstatné. Podstatné je, že prostě si na mě vzpomněl někdo a daruje mi takovouhle věc, která mi udělá radost, protože já těch nožů Hele mám poměrně dost, ale tuto jsem ještě neměl a jasně, že jsem po něm šilhal, protože já tu firmu z těch sériových nožů skandinávských mám asi, dá se říct, možná nejradši, nebo aspoň z těch norských teda, protože pak se mi ještě líbí Achty a to jsou Finové. Nůž ukážu potom, jak řekl, že samozřejmě pouzdro toucovýho typu z té eko kůže, jo, to už oni už to jinak nedělají. Nemá to žádnou pochvu v tom jako vložku teda plastovou. Je to tam normálně na pravděpodobně zamokra nějak dělaný, nebo já nevím, jak to lisují tady tu eko kůži, to asi zamokra nedělají. No a takovýhle ten závěs, ten volnější, ale ne úplně volnej. Nůž se drží jako skvěle, má takovou rukojeť. Já jsem si vždycky, když jsem na něj koukal, tak se mi zdál nějaký moc velký nebo tak a nakonec drží se fakt pěkně a i těch 12,5 cm není žádná strašná dílka. Ráží hodně na těch, no, na váze těch nožů, protože když potom ten nůž má 12,5 cm a má přes 20 deka, tak tuhle to mít určitě nebude, to bude mít nějakých, nevím, 18 deka možná, nevím. Takže buď jestli. Takže to je jeden z těch nožů, který jsem dostal od kamaráda Kaji. A další nůž, který jsem od něj dostal, ten byl k narozeninám, to ten byl k svátku. Já jsem ještě neukazoval, to je, já tomu říkám kapesní nože, protože je nosím v kapse tu ty nože. Jo. Je to nůž prostě, který se stačí do kapsy, nemá žádný závěs. A je to nůž od nožíře, který se píše jeho název Schweik s dvěma dvojitým vod, čte se to prej Schweik, nečte se to Schweik. Já bych se musel podívat, jak se jmenuje celým jménem správným, ale protože jsem to zapomněl a nepitvám teda ty darované nože, tak vím, že má, vyrábí nože, jsou to nože kovaný, na knajfu má logo ten Schweik napsáno. A tu ten už je obzvlášť pro mě ceny, protože tady má nějakým způsobem buď vyleptaný nebo vyražený můj monogram, jo, tady. A to jsou prostě dárky osobní, jo. To nejsou dárky jen tak, to jsou dárky osobní. Je to parciálně kalená, kovaná ocel, blabla, nevím. Nevím, je mi to celkem jedno, protože to úžasně řeže. A zebráno je ručka, taková útlejší, ale na takové ty věci, že si s tím říznu jídlo nebo třísky postačující a nosí se to v kapse takovýmhle způsobem, jako teda já tomu říkám kapesní nůž, mám jich pár takových, že to nosím v těch pytlových kapsách po straně, nebo jasně, že si to nedám do klasické kapsy asi, ale do těch pytlových kapes klidně, protože tam to zapadne a já nevím, jestli k tomu ještě mám co říct, protože mám z toho radost a jsem vždycky takovej na rozpadcích, jestli si tu ty věci vůbec zasluhuju, ale nevím, no, asi jo, když je dostávám, no. Musí zvážit lidi, jestli to tak se mnou opravdu je, nebo ne.
A zvlášť ten kamarád, ten prostě, když ke mně přijde, tak nikdy nezapomene. Já mu svým způsobem to z těch věcí poměrně dost dlužím. On tvrdí, že má radost, když mají radost ty druhý. Takže mu tímto děkuju a není to ještě poslední dárek, od něj ještě budu ukazovat jednu věc zajímavou za nějaký čas, takže já teď ukážu, jak řežou ty nože. Já to tentokrát nebudu opírat jako ty některé ty větší kudly, zkusím to, protože tady to je takovej nůž, jakoby, no tady se mi sedlo nějaký potvořiště, ten kapesní, jak říkám, má to výbrus plochej, zakončený malou fazetkou. No já ho používám hlavně na jídlo, i když by se řeklo, že je to ocel nějaká, určitě to není nerezovka, takže hned očistit a získá to jenom takovou patinu, jinak je to netknutý zatím. Zase ten plochý výbrus řeže jinak samozřejmě, zařezává se to výborně zase do dřeva, to je jako, to řeže líp než ty jakuty. Takovýmhle způsobem. Je to hodně dotenka vykovaný, tady se to tak těch 5 mm v tom hřbetě si myslím. Dialogo do žíře a ten můj monogram tam. Jo, myslím, že ho na knajfu ten už taky kdysi před nějakýma měsícema měl. Výborně nabroušený, takhle to bylo nabroušený, nesáhl jsem na to, jo. No, žíři se omlouvám, že jsem neuvedl jeho jméno, ale já jsem, jo, teďka venku v lesích na delší dobu a nemám přístupný nějaký prostě internety nebo tak, abych si to našel a mám to sebou, takže je to nůž od Svejka, jo. A tady to je od firmy Hele, Brakar. Ten už, to už každý bude tušit, jak řežou skandinávský výbrusy. Musím vzít něco rovnějšího, protože to je jedovatý hodně. Já to řežu zase takový jemný hoblinky. Udrlinky. Nožík, který pravděpodobně v současné době a málo z kterých těch nožů Hele ještě je u nás na trhu. Zatím jsem neviděl, viděl jsem něco na Božkové v portálu, ale ty jsou taky zatím nedostupný. Kde kupoval Ká, já nevím, neptám se na dárky, kde jste to kupovali a tak dále, protože to se nedělá, takže to jsou dva dárky od kamaráda. A ještě jeden z těch dárků budu předvádět, protože je velice zajímavý, taky univerzální. Není to nůž, ale uvidíte sami, takže se těším u dalšího videa, nashledanou.